Dal bych do zákona, že když chce někdo na internetu diskutovat, jo? Třeba teďka jsem v komentech liberecký drbny, jo? Jsem v komentech liberecký drbny, tak kdyby tam chtěl někdo něco okomentovat, nebo Hospodářské noviny, nebo Forbes, nebo chtěl by prostě někde něco okomentovat, tak já bych dal do zákona, aby tam nemohli komentovat prostě lidi s falešnýma účtama. Jo. Prostě bych to zakázal. Prostě by se lidem, který by prostě neměli účet spjatý s občanským průkazem, by se jim zablokoval komentování. Jo. Tohle bych dal do zákona. Prostě zrušil bych internetovou anonymitu, aby ty posránci, co se schovávají za cizíma účtama, prostě nemohli machrovat. Jednoduchá logika. Prostě bych jim zakázal takovouhle komunikaci.